God. Pečuje. Máme dobrý ablety, jak se nějak šel. A oni taky, že jo? No jasně no. Já jsem napsal mamce, ať mi udělá špagety, ona za 5 minut, že měla hotové. Kde to jsme? Tak to je Kregy. Ne, ne, to se mění. Se mění každý to kolo. Ok, jdem na main, já bych šel na barel. Jo, no oni půjdou nahoru, kámo. A tak my máme snad to, že jo? To prstal? Tady ten? Já nevím. Tohle je, tohle je. Dostává, trackley. Destroyed. Where are the others? Letí, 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 letí jeden. A na starku, na starku, na starku. Le, oba letí, oba letí, oba letí. On mi, on padl. Piča, jsem bez hlasa. Teď to tady taky neboj. Jo. Má bílý, má bílý. Neso, kurva, dole kempí. Jděte nahoře, jděte nahoře. Oni jenom tady dostat. Pomoc, pomoc. Dead. Já jsem asi dead hoši. Já se musím slumit, kámo, trochu. To je strašně na hlas, vadí. Mě fajtí jeden. Dostanete, dostanete. Co? Nemůžu. Mu to nedalo damage, že se na něho hodil koule a mu to nedalo damage. Halo, mě to sebralo. Dostává kokot. Dostává, dostává, shit on dostává, strašný. Do, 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 okay. Ale dostal strašně, má to. Dead, jo, dead. 150, další. Já už letím dolů, už letím dolů. Dva tým se dostal 150, musíme spolu. Tady jeden, to je nula. Bílý, má bílý ten, co letí s Ironmanem. Kamo je legit low jak svině. Minus 90. Dead, nice. U mě, fightím. Tam nemůžu, já tobě. Dostává. Krklej. Má 200. Jste pičoši. Dobrý, pořád. U mě tím trefí, chápe. Dostává kouvej, dostává kouvej. Halo, tak ho nejtla, jsem tady divá. Píče, ten Ironman musí být kurva. Má bílý ten Ironman. Který opět zabilí, ne? Nice. No to už nechutnem. A vyhráváme opět kilo. Oni padnou nahoru, ne kámo? Ať si padnou, mám tam laserem. Kde? Kde jsou? To líbili, ne? Ale my potřebujeme killy, aj. No jako my jsme... No, jo, nevím, je to pak v okilech, kámo. Kámo, oni to líbili, nebo kde jsou, ale... Kámo, to mi neříkej, že to líbila. Asi jo, tak jako kde by vylevala. Mám takhle hrozně na peču. Ta nám strašně ukradne killu, chápeš? Oprýdě tak pojďte nahoru, pojďte se nahoru vystavět, jestli tam nekempí. Na kempí určitě. Proč by kempili, když prohrává, že? Líbila, však oni věděli, že už dostali na peču. Tak nemusela cashnout, tak už to nehra už životě prej. Tady to cancer turnek. Pojď tady, to by? Ne. Tak oni jsou nahoře. Nejsou, jsem hodil já. A co když fakt kempí, zkusme to jenom, prosím. Ček tam jdem, ale nejsou tam, chápeš, proč by kempil, když prohrávají, to je sračka. A nejsou tam. Tady jsou buši. No to ti já. Já, karmita. Ne, já to nevyskočil. Kokot. No ale nastupuje by ohrozně killu, chápeš? No jako bez mám to ani killu, no. Pále. Ty pič, já mám Hulka, ten nejhorší. No tak to mám docela trash. Jako. Dobrý, já taky, on taky. Dostává jako. Co to je? To mě, 2 minus 60 dostali. Mě krekli. Fightím sebou, dostala. Karmita, fightíme dva. Ten druhý je na stromě. Dostává. Nemůžu, dostávám. Dostal jsem. Já tam budu toho hru, by the way. Musíš fokusnout toho Ironmana. Když zabijem Ironmana, tak my s Karmitem zničíme. Death. Nice, tak nemáš šanci. Ale já se piči, já nemám R-ko, já nemůžu dávat movement. Prostě, protože mám budu tou hru. Proč, jak máš bug na tou hru? Já prostě nemůžu hodit ten, nemůžu dát Silver Surfer. Na nich napadím jenom, to se fakt pojď těkám, pojď tam. Parám na něho? Jakmile Iron Man skočí, tak je to free kill. Auto, co mi dal, kámo? Já jsem dead asi. Jo! Pomoc! Já jsem dead, asi tam nevyhej. Ne! Kurva!
Ej, Yuki, musíš fokusnout prostě toho, toho. Yuki, fokusuj toho Starka, jinak my nemáme šance. Já jsem na hned, no. Nice. Když zabijem toho Starka, tak je to free win. Dneska mi tam rozjebal totálně. 150? Haló, kam jsem hodil? Haló. Stark dostává. Dostal se mi na farmě na něj. Je bílý. Dead? Stark? Nice. Dobre, tady letí tapek. Už to nemám pohnutou. Nice. Farmer chili. Haló, může mě... Mně nefungují ty spely, já nebo jsem to sekla chvilku. Jsem na hit. Do bílých, Wolverine do bílých. Já se odhodil. Nemám hápka. Dostávám jako kocet, ne? Hitu kouly, minus 90 dostal. Nad dvama je. Kámo, to jak jsem... unlucky. A če jsem to tady nějak zahrál na to, že jsem byl low? Dostává do bílých. Letí Iron Man, vyletěl, střílejte ho. Pokusím toho Wolverina. Dostává. Iron Man nemá skok, je free. Iron Man nemá skok. Mně nefungují ale spely, to je kámo, dobrá hra docela, no. Kurva. Dostává do bílý. Ježiš, kámo, proč nefunguje levý tlačítko do píči někde? Co to je za sračku? Všichni jsou white, legit, všichni. Dead. Nice, easy. Pojďme ještě, to nevím, letí tady psycho u mě? Tam. Iron Man, fokusu? Iron Man, naprosím, on je zabij jediný, jako. No, já jsem na hit. Mně nefunguje levý tlačítko, ale mu taky ne. Iron Man, crackley. Dead. U vás tady Wolverine. Out, ne. A jsem dead. Vybouchl kanister, dostal asi. Nice, easy, jsme vyhráli. Dělal jsem to. Pěkně, kurva. Nice. Co jsme nafarmili 22 kilů. Nice. Dobrý. Good shit. Musíme fokusovat to, co má Iron Man, až vždycky je to free, yes. Legit. Yes. Já bych neřekl ani. Jo, tak... Iron Man je slabý, sice ti to hituje furt, ale to slabý. Ne. Já mám Iron Mana? Já mám Wolverine. Mám Arcan Gauntlet. Já mám toho. Halka. Iron Man není. Musíme fokus tak toho, co má ty gauntlety, musíme. Já a ještě mám lasery. Já nevidím, co mám za ability. Nice. A už to vidím. Halo, může mi to fungovat? Prosím, můžeme něco dělat? Mně nefungují ability, já nemůžu nic dělat. Mně nefunguje levý tlačítko, nevím proč. Ale že ta hra je mrtka. 45 by ten panel. A mě... Kámo, co to je za píčovinu? Mně nefunguje prostě tlačítka, kurva. Zasraná hra, kámo. Já nemůžu nic. Ten panák byl low, já jsem dead, okay. Mně nefunguje abilita, by the way, jo? Já nemůžu útočit. To se nedá už opravit, to myslím, že co? Nedá, no. Ten na piču, kámo, ten nefér, vole. Kámo, jak to je možný, ale kurva, co to je za hovno prostě. Mě jsou white damage, pojď. A nejhorší, že mě nefunguje to, že jo? Normální levý tlačítko prostě, abilita. Já tam to lepí. Dead? Nice, to dáme. To musíte nějak, kámo. Já mám jenom kouly, já vám můžu pomáhat s kouly maximálně. Ne, nefunguje to prostě. Já mám Groota, takže já jim budu utíkat, takže já chilluju. Minus 60 dostal, týpek. Už jim zkoulí, healu se. Já jsem píču. Za tebou ty. Dostal minus 90? Já jsem dostal Iron Mana. Yikes.
Oni mají dva typky low, já lenu nikam vysoko, ani nezabiju. Musíte to kámo nějakou hrát, já prostě nic nemůžu. Sorry, to je legit sračka. Minus 90? 150 white? 155 white. Minus 91. Já budu kempit a čekat na kouli jenom. Iron Man má málo, Iron Man má málo, Iron Man má málo. Já pokusu do gauntleta. On utíká prostě. Máte, že jsme nahý. Jste dead? Jo, mezerník mě funguje, ok, dobrý. 150 ten Wolverine. 40? Jo, yellow, yellow. Ten Wolverine. Dead. Dáme, dáme. U mě je typek, furt utíká zmrt. Je vajte, vajte. Kamo jsou slabý, jak svině. Kamo, on furt utíká, děkuju. Nemá paprsek, nemá paprsek Iron Maní. Jo, to jsou super, ten Iron Man, že? Za 40? Wolverine dostal kokot? Dostal, dead, Wolverine, dead. Tu kouli, tu kouli. On střílí ze zadu, no. Dávám mu kouli velkou. Dead. Dostává, jak kokot? Krekli, super star white. To máme, to vím, máme, nice. Vyhráme, to je. Pojďte Wolverina, rychle. Nice. Jestli to bych hilovat na kouli. Minus 90. Bacha paprsek, ale dostal jsem. Wolverine dostal, minus 10. Ne, on mě to zničil. Kurva, to nic není. Pokusu. A, umřel jsem. Co nic neměl. To máme, ne? To naučoukalo. Jo, tohle hlavně kam tady nejde pokud, ale tady jde fakt, to bychom nečel. Tak já budu dlouho lítat ve vzduchu. Potřebuje si makat mi to pozor. Já budu v kouli. Někdo, já nejgro. Ho! Dostane kouli, ta stáma dům. To stál? Potřebuji. Co? Hojte. WTF? Low s tím Archon Gauntletem. Já jsem umřel, mě odhodil pět do zóny. Neumírej. Buďte ve vzduchu, karmite. Tak to řekl prostě. Tak gleděte. Aha. Ona měla jedno, kámo. Kámo, ale kdybyste viděli, co se stalo. Já jsem byl v tom, v grutu. A ona mě odpálila třeba až na ty korály zasraný. Ona mě odpálila já, strašně nikdy daleko. Nikdy nechci Wolverine, nikdy. Wolverine je v pohodě, ten Hulk je trash, kámo. Wolverine se ještě jak se až dá. A ty Arcane Gauntlety jsou OP, to ono to spojuje, jakoby ty typky, když jsou u sebe, tak jim to dá. Finals v retailu, to je trash na hně baráku. OK, mám... Iron Man a laser. Mám Pleasant s bleskem od Ironmana. Ironman a laser, kámo. Já mám Hulka plus Kolu z toho. Oni mají dva lasery, někdo z vás má taky laser. Nás má. Na desktop, kámo. No, oni mají dva, že jo? No, vlastně to je random, ty druhý ability. 45? Kamo, OK, mají bot movement jak svině, to nebudou dobrý hráči. Krekli, Hulk je krekli. Iron Man, dostává Iron Man, dostal 90, dobrých. Dead. Nice, Hulk byl krekli. Tak kempí fialovej tapek tady. Já pokusuju Hulka. Ale já dostávám. Dead. Oni mě oba minuli, tím laserem. Dead. Nice. Záda. Iron Man, pojďte rychle, tam to musíme. Už nemá jump. 90. Do záda. U mě, halu. Au. Píče, dostávám na kukot. Já fokusnu z toho s tím laserem. Krekli, Arkham Gauntlet. To jak mě kam obskočil. Dead. Já dostávám na kukot, já jsem dead. Iron Man, rychle. Střílím ho. 45. 90. Laser mám. Můžeme to střílet? Ne. Jo. Nejmenšího. Jedna sekunda, dělej. Dobré, mám toho. Ochránil jsem tě boosta. Jo, dík. 40 dobíjí. Dead. Nice. Halo, to kam skáče? 90. 40. To kam mě odpal? 4, vaj. Bacha, healuje se, zničte to. Au, já jsem dead asi. Dead, to? Oni fokusují, nice. Ale umřel jsem poprvý. Dead. Iron Man krekli. Poprvý jsem umřel. 90, dead. 40, 50, 99, healuju se. 150 dostal. Dead. Má legit 5, ten fialový. Nadeno, to je na to. 150. Tady vidím. Hard krekli. Dostal. Já nemůžu tomu Iron Manovi nic nedělat, kámo, to je sračka. Hulk, 90, 150. 150, Iron Man. Ale já taky dostanu, ale. A vyhrávám nějaký. Pojď. Kamo, Iron Man má 10, jo, by the way.
Dáte run? Ten Hulk byl taky low. Ježiš. Iron Man, okay. Nice. Nevím, kde je ten Iron Man. On je v kouli? Ok, Hulk. 150, ten. 40. Dead. Au, dostal jsem od Iron Mana. Dobrý, hard winujem, hard winujem, ale hard winujem. Landím na toho žlutýho, typka. On je Hulk. 150 Iron Man, 150. Jak kam ten Iron Man, to co je za sračku? Dostám fokus jak svině. I'm dead, Iron Man dead. Nice. Je na mě Hulk, je na mě Hulk. Oni upkují, oni upkují. 152, je to dead. Jeden z nich upkoval. Tady to upkoval, tady ten to u mě. Nemůžu. On mě upkuje, krklej. Dostal jsem beamem. Ten Iron Man má jedno. Yuki, Iron Man jedno. Musíme farmit co nejvíc skillů. Dead. Iron Man? Kdo se zabil? Nevím. Iron Man má. Asi jo, Iron Man se zabil. Iron Man dostal 90. Hulk minus 150. Iron Man dostává kokos, Iron Man dostává kokos. Já ten je dead. Nice, dead. Hulk je white. 150 white, kámo, zabijte ho ještě. 90. Nice, good shit. Máme dost, kámo, 64, to je dost killu. GG, jdem si pro cash, bro.